Čau lidi, vítám z dalšího videa. Kdo tady je se mnou tentokrát? David Tiger. Nemá se tady řvat? Co jsem to řekl? David Tiger! Tentokrát jsem tady i já, jeho BF, a jdeme dělat parkour. To je sranda samozřejmě lidi. Takže jdeme na to. Rozebíhám, takže dá do první. Uděláš tak. Tak. Půjdeš. Dík, můžeš 3, 2. Plesk. A to. Hnedka. Víš, jak se mám to. 2. Je tam. Tak ty mě natáčí. Jo. Pojď na to. Jdem na to, kámo. Dobře. A teď nahoru. Natáčí mě to nahoru. Dělejte na to lidi, on ještě takhle. Pojď. Mobil. Mila. Mobil mám. Teď Dáda Tiger. Dáme si hasiče. Dáda Tiger. Snaží se jak může. Rozeběh. Jak jsi to dělal? Sorry, jako lidi jsme začátečníci. Byli jsme u Taryho. Dělej. Rozeběh a blízko, jak jsi to udělal. A nahoru, pojď. Je to tam, lidi! Ale udělal jsem větší než ty, bro. Ne, já jsem měl těžší. Tak, přeskok. A dojdeme k lampě. A je to lidi, asi chcete. Natočíme vám fotbal, ne? Takže lidi, ty to pauzneme a ukážeme vám, jak se tam přeběhneme. Pum. Tak lidi, furt čekáme. A teďko už tady je Dáda. Takže to pauzneme a jdeme tam. Lidi, jsme zpátky, jo? Jsme tady, jsme u míče. Jestli chcete, zajedeme si fotbal, ale příštím kole.